Tak. Tak. Máme tady slibované otázky, odpovědi. Je číslo? Čtvrté číslo, vole. No, tak jako vždycky, vole. 4/7, vole, z 2/10 na odmocněnu pátou. Mimochodem, dneska je čtvrtek 25. srpna roku 2042. Tak, ještě jsem nehulil, vole, takže budu až posléze. Nicméně, jenom ještě na začátek chci říct, Jim Porček mě sledujete, koukejte, kurva, využívat ten e-shop, teď to budeme ještě předělávat, že v podstatě to bude jakoby na té hlavní stránce hned jakoby rozvětvený e-shop a vlastně ta informativní stránka. Takže to, plus samozřejmě využijte to online trenera, jo. Je to fakt vychytaný. Cvičíte na píču, vypadáte na kundu, vole, žerete úplně, vole, ty píču jak zmrdí, vole. Takže by bylo dobrý, abyste se nechali jakoby neinspirovat, abyste se vypaka vylízaný, vole, učil od profíků, takže, vole, objednej si a to píče, vole, Rigu, udělej to do kamery, vole. Má dělá, vole, kulečka z kouře, ten dement, vole. Pak se diví, že mám o kulečku víc. Čili, jdeme na ty otázky, odpovědi, jdeme to zdržovat. Mimochodem, zítra točíme zprávy ještě, takže si uvidíte nové zprávy. Máme tam jednu, vole, topovku, no. Ale spíš vám ji neřeknu, protože se to týká mě. Takže spíš ne. Tak, jména číst nebudu, páč, vole, některé ty zprávy jsou jako hodně primitivní a jakoby, víš co, kdybych chtěl mít svině, tak to prostě tam vypálím, že jo, a v podstatě nechci, takže tak. Tak, jaký byl první trénink na sypačce, když jsi začínal sypat? Kamu, zeptám se tě jinak. Pamatuješ si, co bylo co před 12 lety? Já fakt ne. To je všechno, co ti k tomu řeknu. Čau Filipe, můj mladší bratr Štěpán dělal atletiku, ale z ničeho nic mu jeblo a začal hrát fotbal. Nějaká metoda, jak ho normalizovat. Pičo, vole, lívance, ty vole, ze všech stran, ty krávo, kopačku, se chtěl říct do vajec, ale jako jestli hraje fotbal, taky nemá. Takže kopačku do kundy, ty vole. A no, ty vole, to je jako značně trestuhodný, jako jak se mohl dopustit, ty vole. Jako, kdyby, vole, můj brácha hrál fotbal, ty vole. Hej, to je jako, vole, viděli jste to skvělý tričko? Viděl jste to, Gregu? To se tě ukazoval. Lepší, vole, ségra v bordelu, než brácha u policajtů. No, a tuto samý patří, platí o fotbale, že? Jaký tady frér píše, mohl bys popsat, jak vypadá tu jídelníček na celý den? To je první bod, nemohl, protože já ti zadarmo nebudu říkat, vole, to, jak to dělají profíci, to prostě jim maso, vajíčka a obrovské množství suplementů. Mám tam zhruba 300 gramů bílkoviny, zhruba 200 gramů cukru a zhruba 100 až 150 gramů tuku. Tě musí stačit. Názor na Filipa Štefloviče. Ale super, je to kamarád, ale je to fyzik. A jaký má předpoklady? Myslíš, že by měl předpoklady pro kulturistiku? Byl by to vynikající kulturista. A tím pádem jakoby je mi líto, že je fyzik, že jo? Ale neuděláš nic. Tak. Bude spolupráce s Andrejem Mozoláním? Pochopitelně. Už jsme domluvený, myslím, že jste i viděli video. Bude. Těšte se na to. Vyříkali jsme si určitý věci mi osvětlil. Já jsem vlastně nějaký ty nařčení o něm vzal zpět, protože se zjistilo, že za prvý jsou nepodložený, za druhý. No prostě jsme to vyříkali, vysvětlili a jdem do spolupráce s Andrejem, takže uvidíte. Zajímá mě, jak velká je pravděpodobnost úmrtí, když si někdo píchne steroid do žil. Hele, mně se to stalo 1000x, jsem tady furt, jo. Jakoby fakt je ten, že mám, vole, obrovský žíly, jo. Takže u mě jakoby to pravděpodobně menší.
jakoby musel bys mít fakt jakoby nějak slabší srdce nebo nějakou dysfunkci srdeční nebo prostě něco, co jakoby, nebo to srdce by muselo se nějak blbě podráždit nebo by se to muselo ten volej dostat do chlopně a ta chlopeň prostě by se nějak zanesla, přestala fungovat. Pravděpodobně je tam, ale je mizivé. Já říkal, stalo se mi to tisíckrát, jsem tady. Tak. Jakou kuru by měl začít někdo, kdo ještě nic nepoužíval? Hele, strašně častý je, že ty lidi by měli, nebo že používají nějaký lehčí kůry a takovýhle věci. Výborně, vynesli mi pizzu. Fakt je ten, že jakoby ty slabší věci si nemyslím, že jako, víš co, dáš první kůru a hned budeš zklamaný, vole, s oxandrolonu nebo z nějaký lidní pičoviny, to prostě jako fakt nechceš, ty vole. Ale je tam palby, vole. Cajkou. Tak jo, takže jakoby udělej normální kůru, ty vole, prostě, jo, já teď nebudu nic doporučovat, vole, to je vaše věc a to, na to si někoho zaplať, vole. Jo, já teda se nebudu navárat k sypačce, ale když už kuru, tak nějakou normální, jako začínat od hovna, vole, aby si zjistil, že to je hovno a pak přestal sypat. A nebo víš co, dej tam oxandrolon. Tak, jaký je rozdíl v procítění zad při stahování kladky a schybech? Velký kladka je hovno. Když má 100 gramů masa, případně 25 gramů bílkovin, nemá, má 20, jo, jenom tak pro informaci většinou. Pouze 60% z nich jsou využity a zbytek je odpad. To jsou keci. Jo, většina bílkoviny z masa se využije. Stejně tak z vajíček, stejně tak z doplňků. Minimum bílkoviny se využije třeba ze rostlinných zdrojů a podobně. Nebo z mléčných bílkovin, nebo z kaseinu se využije třeba 30%. Jo. Jo, ale to vy tvarohaři víte určitě, že máme to k ničemu, že jste furt malých cíplí k ničemu. Vole. Dožere tvaroh, vole, ať táhne za roh, ty vole. To si pište jako citát, vybuzeranti. Po další době se vracím k posilování, chci se zaměřit special na nohy, no pičo dřepuj, jako vole, prostě dřepuj. Tady full body bez nohou, ty vole, běž do piči. Prostě dřepuj a to. Odpoví na všechno, no to jsou keci, hele, tak tady byla nějaká mrtka, vole, dívej. Jiří Procházka, toho prásknu, pak ukážu ten profil. Vždy ty tvý videa už jsou od cvičení tak ze 3%, zbytek. Hele, víš co, já vás budu, vole, hejtovat výmrtky, vole. Tu ten buzerant, vole. Jo. Tady píše úplně hovna. A tady, vole, všichni můžou holit od... Já měl tvý videa tak rád, vole. Dokonce i ve cvičení mi tvý rady opravdu... Ale do píči, tak, vole, kurva, jsme všechno řekli, vole. Tak se ptej, vole, nějaký normální, ty vole, otázky a nějak, ty vole, furt tam vždycky než něco nového, když se ti to nelíbí, tak na to nekoukej, jako kámo, ty vole, do piči, vole. Já tě nepotřebuju, ty potřebuješ mě, ty vole, jak se podle toho chovej do prdele, ty vole. Jo. Ty vole, jakože tady jsou informace, se naučíš jíst, debile. Přečti si, vole, Bibli, ty vole, a modli se k Bohu, ať tě nepotkám. Ohledně fajtu Pstruh vs. Bayer, dost mě překvapilo, jak Aleš dostal jako malá holka. Plná huba keců a pak ho takhle sejme Pstružík, ty vole. Je za to Jelínkovi velký respekt. Já jen si teď neumím představit, kdyby se proti sebe nastoupili vy dva. No, tak Bayer prostě zemřel, jako co ti k tomu mám říct prostě, no. Čus Filipe, hele, vole, nejlepší, ty vole, oni tady píšou otázky, vole, a oni se mě komentují navzájem, ty vole. Kámo, ty vole, vy už to moc, ty vole. Jako proč to vůbec točíme, ty vole? No. Hele, čus Filipe, jak je to se sypáním a jednou ledvinou? Můj trenér, vole, Robert Archman, má jenom jednu ledvinu a normálně závodil. A teď ve 43 letech se k závodění vrátil, byl druhý na republice, má jenom jednu ledvinu, funguje. Není to handicap, jo? Takže asi takhle. Čus Filipe, asi si nemusíme povídat o tom Alavis a tak chuťově hnus. Prosím tě, ty krávo, no to je blb. Hele, dávám ho celou dobu s kolou zero. Nejseš píča?
ty nechápeš, ty idioté, vole, že v kole zero, vole, je kyselina fosforečná a ta rozkládá veškerý, rozkládá vápník, rozkládá veškerý ty látky, které v tom jsou, ty čuráku, ty vole, jsi debil, do píči, ty vole, chápeš to, on, vole, žere Alavis a dává ho do koli zero. No. Kámo, já tady si řeknu jeho jméno, ty vole, protože tu to je hodně, ty vole. Ty pičo, to nemůžeš, ne, debile, to je, vole, v podstatě žereš jenom čistou kolu zero, protože, vole, ta kyselina rozpustí, vole, veškerý ty účinné látky v tom, to, ten chondroitin, vole, tuhle, to se prostě zničí tě, ne, ty idiote, do píči, vole, jsi debil, vole, dej dokoliv, ty pičo, vole, ty vole, hliníkovej, vole, cokoliv, vole, má to rozežere, ty idiote, do prdele, nebo nám tady, no já vem vajíčko, dej ho dokoliv, uvidíš, se z něj stane, no se rozpustí, ty čuráku, ty vole. A ty se mi tady budeš ptát, že dáváš Alavis, kurva, ty vole, jsi blb. To mi, ty vole, jako napadlo by tě to. Jako napadlo by tě dávat, vole, do koli zero, ty pičo, vole. Napadlo do koli zero dávat nic, no jasně, ti nemůžeš zapít ani prášky, nic, ne. Vůbec, ty vole, a proč to vůbec piješ kolu zero? Ty seš zero, ty debile, ty vole. Píčo, vole, to se úplně, vole, to. No, kolu se vlastně vůbec nebe do huby, ty vole. Hele, Ovifio, nikdy jsem tě neslyšel, že by se zmiňoval o látkách například drostanolu, propioná nebo stanozol. Víš proč, protože je to k ničemu. Stanozol jako tabletový je úplně píčovina, vole, já dávám jedině mlíko, to znamená Winstrol. A drostanolon, ty vole, to je tak před závodama, to jsou takový ty slabý věci, to jako... Ale taky o nich budu psát na gym pornu, taky s tím mám zkušenosti, takže se mi rozvíjte. Tak, tady kámoš, ty vole, napsal výborný komentář. Kámoš, který se jmenuje Tumek Birťák, má profil a já mu za to děkuju, protože napsal fakt pěkný text. Kdo chce, ať to přečte, kdo to zejtuje, tak umře. Filipe, říkal jsi, že kouření nemá vliv na svaly. Co teď si přestal kouřit? Ty vole, mýlil jsem se. Přiznám to, měl jsem se, kouření má vliv na svaly. Teď líp přibírám, víc jim. Cítím se líp, vypadám i mladší teda. To asi vidíte, kdyby vypadá skoro mladší. Jo, no, určitě. Tak je to dobrý, vole. Aha, takže kouření má vliv na svaly. Byl to můj omyl a já se na to omlouvám veřejně. Asi pusy popel na hlavu, jsem čorák, že jsem hlásil takovýhle hovno. Přestaňte kouřit, jestli chcete být velký. Ačkoliv Pavel kouří a je obrovský, takže jako zase ono to tak velký nebude. Vole. Tak. Zdravím tě. Věděli bys mi poradit nejlepší zdroj alebo odzkoušenou značku Tribulusu? Hele, nevím, já tady nebudu dělat nikomu reklamu, takže ti neporadím ani v piču. Sorry, brácho. Už jsem se ptal Pavla, tak proč se ptáš mě, ty debile? Jak by si reagoval, kdyby si zjistil, že tvůj syn, kterého by si měl, je gay? Jo, takhle, kdybych měl syna, tak kdyby byl gay. No. Grigo, jak bys reagoval? Ty teď konci, vole. Miloval bych ho i tak, vole. Jo? Já bych ho miloval, pičo, vole, volí přes záda, ty vole. Kamo, ty vole... takhle. Já to řeknu úplně jednoduše. Jako víš co, kdyby byl normální, tak pohoda. Kdyby no není jako normální, když je gej. Držu, ale kdyby víš co, byl fakt jako takový jaký přiteplý, že by fakt dělal ostrovy, víš, takový ty úplně ty extra... Hele, oni ty vzhledy za to nemůžou. Ale i tak bych ho měl. Jo, ale přesně, ale ty vole, jo, teď by Greg právě parádně nahrál, jo. Vem si, že... no dítě, ale když je to mrtka, tak ho nebudu milovat, jo. To prostě tě kdokoliv. Ať je moje nebo cizí, to je jedno. Jo. Ale fakt je ten, že buzeranti za to nemůžou. Jo. Prostě se s tím narodí, vole, že se mu líbí chlapy, vole. Jako třeba já se líbím, vole, i některým heterákům, že? Ne, fakt je ten, že prostě, když je prostě se narodí jako gay, tak za to nemůže, hej. A jo, tak jako v pohodě, jo, ale ať je kurva aspoň latentní, ty vole, rozumíš, jo, to znamená, ať to, vole, nedává na odiv, ať, vole, si nebere růžový tanga, vole, na koupák a podobně, jako, jo, nebo ať se nechová, jako, já nevím, ten, vole, Stallone, pičo, vole, jo, ještě není gay a chová se jak
kunda, ty vole, nechá se prcat do prdele, člapka prodejná, ty vole, jo, to je hrozný, jo, to je strašný, jo, když je třeba buzerant dobrý, ty vole, ať si, ty vole, nechá protáhnout prdel, ty vole, od nějakého fréra, fajn, ty pičo, ale ať to nikdo neví, protože to není normální, je to nemoc, je to stejná nemoc jako třeba, vole, sadismus, nebo když se jenom narodí, vole, a líbí se mu prostě vraždění lidí, vole, to je taky prostě uchylka, úplně stejná jako být buzerant. A svým způsobem prostě je to špatně a nesmí si to dávat na odiv, ať si píchá kde chce, ale do píči další věc, ty vole, jo. Já se jako kluk pamatuju jako malej, vole, teda malej jsem furt, ale to jsem byl ještě i mladej, tak když, ty vole, se někde viděl dva buzeranty, jak se tam cucají, ty vole, jako nebylo mi z toho vůbec dobře, jo. Kurva, mrdejte si chlapi mezi sebou, vole, dělejte si co chcete, vole, ale ať to nikdo nevidí, prostě, ať to nikdo neví. Protože tím pohoršujete prostě normální lidi, jako jsme my. Nebo vy jste taky normální, ale tu to prostě nemůžeš dávat na odiv, ty vole. Jo, to jako kdyby měl fakt, vole, psychopat, vole, jaký vrah, ty vole, a vraždil jsem lidi, vole, na veřejnosti. Kdy budu vraždit, vole, by to nikdo nevěděl, nebo já nevím, ne. To je špatně, ty vole, to ne. Takže když bude, kdyby byl můj syn, aby odpověděl na otázku gay, tak jako co, ale pičo, jakmile, vole, to někde budeš ukazovat na odiv, vole, ať to klidně všichni ví, ale, a klidně to každému řekni, ale jakmile to budeš ukazovat na odiv, tak bych tě, ty vole, stlouk jak psa, ty vole, a vydědil a prostě se tě zřek, protože ať je to syn, vole, dítě vlastní, nebo to je jedno prostě, tuto je prasárna, vole, a jako děti mám, takže vím, o čem mluvím prostě, jo. Já mám, vole, dvě dcery, vole, kdyby jedna byla lesba, tak jako co? Ale pičo, nebude tam nikde šaškovat s nějakýma kundama, vole, před lidma, vole, to bych jí zbyl jak psal, vole. Prostě nejde, ne, já s tím prostě nesouhlasím. Posarte se, mějte na to názor, jaký chcete, vole. Vy se mě ptáte, vy buzeranti na názor, vole, a já vám ho říkám, vole. A můj názor je svatý, ty zmrde. Tak. Nazdar, ako by si mi poradil cvičit, keď pondělok, úterok, středa, čtvrtok mám box. No, hele. Já ti řeknu jednu věc, já třeba řeknu věc, kterou jsem možná někdy říkal, ale už jakoby to, je to delší dobu. Když jsem zápasil, tak jsem v pondělí jel fitko a řecko-římský zápas, v úterý jsem jel hodinu a půl tajský box a hodinu a půl MMA, ve středu jsem jel fitko, ve čtvrtek jsem jel zase tajský box a fitko, v pátek jsem jel sparingy, jo, box plus MMA, v sobotu fitko a v neděli zase sparingy. Takhle jsem trénoval já prostě. Jo, a mi uprdel, jak to uděláš prostě, takhle jsem trénoval já. A ty se třeba posel, ale já byl dobrý na rozdíl od tebe. Kolik partií by si zařazoval na jeden trénink cca 90 minut pro toho, kdo cvičí už nějakou dobu? Tak pakliže trénuješ 90 minut, tak seš kunda a už se mě nikdo na nic neptej. Tak, který typ tréninku je vhodnější pro naturálo? Oxymetalon, to je nejlepší trénink pro naturálo. Hej, tuto jakoby normální, vole, jako pro sypače, ale prostě nepadeš taky bomby, že jo, jako, vole, naturál, sypač, ty vole, my jsme taky, vole, občas naturálové, když vysadíme, jako, jo, o čem se tady bavíme do prdele, ty vole. A my to máme mnohem horší, vole, že vy máte furt jako naturálové stejnou hladinu testosteronu, vole. A když vysadíme, jak jsme v píči, vole, jeden prostě, ty vole, to je hrozný, vole, tak prostě nemám žádný test, jak jsme v hajzlu, ty vole. A stejně trénujeme, vole, tvrdějš než ty naturálové, protože už to máš jako v hlavě, ale prostě, kurva, ty vole, cvič, ty debile, zase řešíš pičoviny, ty naturále skurvený, vole. Fílo, prosím tě, něco na zesílení zápěstí. Normálně klopení zápěstí, opřeš si to o nohu, vole, a normálně pouštíš činku dolů až do prstu, takhle to klopíš, vole. Jednoduchý. Tak. Ty pičo, a teď jsem to skurval. Takže. Čau, počkej. Takže. Mohl bys mi poradit, je lepší dávat velký váhy, málo opakování, nebo menší váhy a hodně opakování. No tak seš kunda, ty vole. Jako už jsi někdy viděl nějaký naše video, kde tohle to tam nezdůrazňujem. Jdi do prdele, ty vole, opravdu. Vole, demente. Já vám mám odpovědět, mě se ani nechce, vole. Protože takovýhle hovno, co ty lidi kolikrát vypustí, ty vole.
Čau Filipe, prosím tě. Proč jsi se zatím nevázal, navážel do všech, akorát do korytenského? Já se navážím i do Vojty, vole. Vojta, vole, je v objemu tlustej a... to prostě to, vole. Co já to zase rodně navážel, vole. Ty jeho cukrový diety, vole. A podobný píčoviny, to, že rychleji stárne, vole, díky tomu, vole. Já se navážím do všech, kdo to zaslouží a když... Nebo do všech, ty vole, jak do všech? Navážel jsi se někdy do Pětivaniše, do Bureše, vole, Jabloňskýho, nebo takhle, nevážel? Ne. Tak je do prdele, ty idiote. Jaký máš názor na domácí posilku? Zásadně negativní, vole. Doma si prostě nezacvičíš. Jo, kolikrát, že jo, když vyřizuju plány pro, že jo, pod, jakoby, jako online trenér, tak když mi ty lidi píšou, že chtějí jakoby trénovat doma, tak tím řeknu, že jsou kundy, no prostě, že jim teda udělám plán, ale je to na hovno, prostě je to k ničemu. Jsi 20 řepů a spát. No ale je to k ničemu, to je marný, ne. Filipe, existuje stavová paměť? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Prostě stavová paměť je mýtus. Ty pičo, normálně, mě naučíte brečet. No prostě tak jako, víte, co je svalová paměť? Já vám to vysvětlím, protože jsem chytrý a vy jste primitivní kokoti, vole. Svalová paměť je vlastně to, že vlastně ten sval si pamatuje, nebo ta buňka svalová si pamatuje svůj objem, který měla vlastně, když se sypalo, nebo když jakoby si cvičila tak dál. V podstatě to, že v ní z té buňce, v každé té svalové buňce x prostě jader. Jo, tím cvičením a tím, že se ta buňka zvětšuje tím sypáním nebo tím tréninkem, tak vlastně jo, zvětšuje svůj objem, tak je to vlastně tím, nebo tak v závislosti na tom se tam i zvětšuje počet jader v té buňce. Jo? Tím, že se tam zvýší počet těch jader, tak ta buňka má jakoby větší možnosti jakoby růst. Jo? A pak i se jakoby víc dělit a tak dál. Fakt je ten, že vlastně když přestaneš cvičit, tak ta buňka ztratí ten objem, ale ty buněční jádra v ní zůstanou. A to je ta svalová paměť. Jo, takže ta buňka díky tomu, že tam ty jádra zůstanou, tak se může vlastně vrátit na původní velikost. Jo, ty buněční jádra tam tudy nezmizí, prostě tím cvičením se tam vytvoří a už tam zůstanou. To je svalová paměť. Jo. Já vím, že teda má složitý, ale tak jako líp už vám tady myslím. Natržený vaz v koleni a jeho léčba peptidy, CEC a TB500 a tak dále. Růsták dát nechci. Řeknu ti to jednoduše, ty peptidy jsou super, ale bez růstáku to nikdy nebude ono. Jo, ale je to jakoby, no, pič, no je to pičo, no, v podstatě jo, ale jakoby CCčko, jako rozhodně to TB500 rozhodně. TB500, B500, 257, úplně stačí za základ na nějaký peptidy. Přesně tak, i pomoralin je super. Jo. A BPC ne, vlastně jsem říkal. Čau Filipe, přetrénoval jsem se a dal jsem si pauzu. A už je to 3 týdny a furt mě všechny svaly bolí. No. Musíš tam dát folík. Jako po 3 týdny ještě bolí svaly, to seš hodně v prdeli, kamaráde. Ti nefungují játra, víš to, jo? To seš hodně v prdeli, to seš hodně... No ty vole, to... Jo, to je, to... Kamo, to je v píči, jako jo. Zkontroluj, jestli máš tmavou moč, vole. Jestli jo, tak je to fakt špatný, tak je to fakt špatný, prostě, jako. No ty vole. Jo, tuto... Ty pičo, vole, jako něco s tím dělej, protože to jako fakt není legrace. Drogy a cvičení, zkoušel jsi někdy cvičit na fetovaný, zkoušel, nejde to. Jo, na kokainu můžeš, vole, na prvníku to nejde, absolutně, na heroinu to taky nejde, vole. Jo, takže na trávě, ty pičo, taky ne. Jo, ale chvíli mám problém s okem. Chceš mít problém s druhým, nebo co, vole. Raz za čas se mi stane, že po tréninku na půlku levého oka nevidím. Ale to se mi stalo včera, když jsem na dřepy. Když jsem na těch 260, ty vole, tak jsem přestal vidět, vole, na levý oko. Normálně já jsem tady na tu půlku, vole, neviděl nic. Jo, takže to znamená, že to dobrý, vole, přestane to. Pakliže ne, tak ti tam něco tlačí na oční nerv a brzo přestaneš vidět úplně. Vůbec si to nezávidím, začneš s tím něco dělat nebo přijdeš o zrak. Je tam baterie ještě vůbec? Jo. Jo. Jo, ale ještě to běží, je to dobrý.
kdy nakopeš Bira, jak jsi slíbil, kámo, vole, je z Pardubic, jo, mě se tam jako nechce jezdit, vole, jenom... Ale taky tam byl nějaký seminář, ne, no, nebo? V Pardubicí? Nebo tam někde v okolí, vole. Něco jo, no, no jakmile tam budem, tak se za ním zastavím. Takže speciálně tam jezdil za ním, ty vole. On hlavně slíbil, že přijede, nepřijel, tak jde do píči, ty vole, jaký kretén, ty vole. Chci se zeptat, jestli držíš jídelníček i mimo přípravu. Ne asi, ty debile, ty píčo, vole. Mám 100 kilo, protože nedržím jídelníček mimo přípravu, ty kreténe. Kurva, ty vole. To jsou otázky, ty vole. Kolik jsi vydělal za léto? Platíš daně? Jsi členem mafie, je pravda, že ti exekutoři zlomili nohy, takže. Kolik jsi vydělal za léto? Jenom třeba se serveru posilka.cz mi třeba za srpen, když jsem ležel doma, přišlo za srpen, jo? Myslím, že 104 tisíc jenom za srpen. Jo, takže vlastně jako by jsem se válel relativně, ale plus samozřejmě další věci, sponzoři a tak dále. Za léto se vydělalo cirka, a to nebudu kecat, málo. Léta jsou vždycky slabší, dejme tomu nějakých léto, to znamená červen, červenec, srpen, jo? Tak jsem vydělal zhruba nějakých 600 tisíc. Jo? Tak, platíš daně? Ne asi, ty pičo, to bych teda se nebyl, ne? Jsi členem mafie? Jo, vole. Co tě do toho, ty vole? Je pravda, že ti exekutoři zlomili nohy, no jasně, ty vole, to je jasný, ne? Ty pičo, jako vole, dřepu 260 se zlomenýma nohama, ty vole, to jsi nevěděl, nebo? Ahoj, mohl bys si mi říct nějaký cviky na zlepšení výkonu? Jako v sexu, nebo píčo na zlepšení výkonu. Hele, úplně ideální, třeba tuto je dobrý cvik, anebo když si začneš ten prst do prdele, to ti zlepší výkon, to si v životě neví. Kterou věc by si vrátil, kdyby si mohl? Nic, všechno, vole, za všem jsem vydělal. Co by potvrdil zápas, nepotvrdil. Tvoje plány na rok 2017? To už jsem říkal několikrát, jakoby plány, vole... Utrhnout si, co se dá. No. Utrhnout si, co se dá, vole. Natočit návraty. Přesně. Natočit... jo, čili... vypadá to, že pojedu to Rusko, že jo? Že se něco nepodělá a tak dále, takže uvidíme. Bude Fajger z Narber? Ano, bude, vole. Postý to říkám, jakmile se, vole, dostaví ten buzran plešatej. Jak udělám tvary, jako máš ty, kámo? Připrav si pár milionů a cpět to do rusťáku. Jaké máš zkušenost s nakopávači z DMAA? Doporučuješ, nedoporučuješ? Hele, my jsme měli čistý DMAA, to je normálně vyloženě jako droga, už to funguje skoro jako pervitina, šňupali jsme to před tréninkem, je to dobrý. Na rozdíl od pervitinu. Dal tady nějaký Adel Skvadik. Jo, Sadik dal za měsíc 4 kila. Máš šanci se dostat do... To vůbec nerozumím. Ahoj Filipe, prosím tě, chtěl bych se zeptat, jak jsi vyřešil problémy s tříslem. Odezněli. Prostě jsem jel furt dál. Jak to přešlo? Jaký je rozdíl mezi rybím a klasickým tukem? Údajně, dle mýho názoru žádnej. Dle názoru odborníků, že v rybím tuku jsou omega-3 mastné kyseliny, vitamin D a tak dál. Ale vůbec nevím, co jsou omega-3 mastné kyseliny, ani omega-4 mastné kyseliny, ani nevím, co je cholesterol. Prostě pro mě je to, vole, mastná látka, vole, která teče, prostě olej, tuk, vole. A žeru to místo cukru, vole, nic jiného. Omega jsou dobrý, jo, na vozek právě, ti čemu. No jasně. Kdyby se to zajímal, Filipe, možná. Přesně, takže možná bych byl i hitrý, vole, takže mě to takže nezajímá. Aspoň vidí, že nekecám, prostě nevím. Jak to vypadá s výletem za Dorianem Jejcem? Jo, jo, tak ty vole, no. Kamo, jo, v koncem po závodech, to znamená, někdy v létě bychom tam určitě zajeli, protože mě to fakt zajímá. Tvoje nejhorší zkušenost se sypačkou? Nejhorší? Folii užili.
folí dožili, ale tak to nebylo nejhorší, co jsem čo nabral jak svině, vole, během toho dne. Žádnej, já si pačku miluju a je to část mého života, jedna z nejpodstatnějších a já s ní nemám žádný špatný zkušenosti ve směs, takže to. Tvůj neoblíbenější, tvůj největší průser v životě. Ty pečo, těch už bylo tolik, že vole, celý můj život je jeden velký průser, ty vole. Pičo, dnes a denně se s tím potýkám, vole, zrovna dneska, ty vole, jaký tu průser. Vole, běží to vůbec, Filipe, ty vole. Jo, běží 30 minut, 04, 05, 06, 07. Baterka tam, jo, já to vidím blbě, vole, ale jo, tak jako běží to. Ale tam poslední čárka asi. Hele, Kotalík, nezapomeň, že 4. března, vole, jasný. Těším, jestli se těším na dárek, těším se. Zdravím Michala Kotalíka. Která chemie v jaké míře pomáhá powerlifterům k větším výkonům? No, steroidy klasický, že? AS, anabolické steroidy. Jak často měním tréninkový plán? Já jsem ho nezměnil, vole, 15 let, furt mi to funguje, nevím. Coleman ho taky nezměnil nikdy v životě. Dorian Yates taky ne, všichni dobrý ho nikdy nezměnili, prostě přišli na to, že těžký váhy a nic jiného nefunguje. Co si myslíš o silniční kulturistice, ty vole. O silniční kulturistice si myslím, že nevím. A o silniční cyklistice si myslím, že jo, jako dobrý, ale dělat bych to asi nechtěl. Jako, mám 60 kilo, ty pičo, vole, i s tím kolem, ty vole. Když to kolo má tak kilo, že jo, ale tak stejně. 61 kilo. Nedal si někdy nějakou známější ženu, jo. Tak když chceš naložit pořádný kotel, chtěl bych se zeptat, jaký by byl Filip Brznár, kdyby se dal na dráhu fyzik. No, to se nemůže stát, jako já mám dvě varle, vole, a to znamená, že jsem chlap a ty jsou teda malý, už to ty léta sypačky, ale furt ještě jsem chlap a v životě by nešel do fyziku, protože to si ověřte, každý fyzik má jenom jednu varle. Opravdu. Je to tak? Filipe, od doby, kdy jsi začal sám vydělávat a makat na sobě, kolik myslíš, že si do sebe, své přípravy, budování svou investoval celkem peněz? Ty vole. Kámo, to jsou bezesrady miliony, jenom za tu chemii. Jo, když si to vezmeš, tak v současné době jsem za nějakých 40 000 měsíčně jenom v růstňáku. Jenom v růstňáku. Sypačka, dejme tomu 10. Jo, a takhle to funguje, vole, už x let prostě s tím, že před závodem snad třeba za kilo měsíčně, jako, jsou strašný palby, hrozný rakety, jako, to prostě nevyděláš. Čau Filipe, tvůj názor? No, fotbal. Takže další ten. Já se tady nechci takhle do večer rozčilovat. Názor na trénink týden silovej a trénink týden box. Pičovina, musíš to provázat. Prý jsi se zajímal o řecké zápasy, jestli řecko-římský zápas. Tak by mě zajímal tvůj názor na wrestling, jo? Tak jako asi dobrý. Jak nejrychleji zvýšit fyzičku a kapacitu plic? Hele, já to třeba dělám efedrinem. Jinak nevím. No ne, plavání ne, ty pičo, vole. Plavání, běhání, nic jiného neexistuje. Názor na stanozol metandienon, ty pičo, to je blbá otázka. Pozitivní vzkaze. Serus Filipe. Ty a Pavel, jste mega inspirace, vy snad dokážete budit mrtvolu. Respekt. Díky, brácho! Jak hodnotíš formu Milana Šátka jako trenér? Hodnotí mi velmi dobře, vypadá velmi dobře, bude mít super sezónu, přeju mu to moc, sledujte to. Pozdravuji Grega, vole. No, tak, dáme poslední otázku, pak vám něco řeknu. Jo, Tomáš Lukáš připravuje svůj vlastní protein. Nic o tom nevím, že bys připravoval, jak to říká ten Pavlis? Lupínek Nutritions. Lupínek Nutritions, vole, lupe to, a taky tam padlo, že by nebylo dobrý, aby dělal kloubní výživu, protože ty asi zřejmě fakt jako nerozumí. Ale Filipe, utkáš se s Alešem, a nic. Trénink s rytmusem bude velmi brzo. Oba se na to těšíme. Tak. To by byl pro dnešek konec. Fakt je ten, že jakoby vám nechci zase do vás investovat tolik svého času a energie, protože nechci. Jo, je to vyloženě to, že jako nechci.
Mimochodem, jak jsem říkal, tak zítra točíme ty otázky odpovědi. V podstatě... Jaký otázky odpovědi, co to měl? No, teď říkám vol zprávy. Jo, mě byste nevěděl. Fakt je ten, že dneska jsem neměl úplně dobrý den a vsadím ty vole, vsadím vlastní srdce ty vole na to, že kdyby někdo z vás, kdokoliv, měl prožít takovýhle den, tak by tady před tou kamerou neseděl a nesmál se. Takže já jenom tím chci říct, že ale nechci tím říct nic. Prostě furt jsem lepší než kdokoliv z vás. V životě se mi nepřiblížíte ani takhle malinko. Takže na velikost vašeho péra. Co říct závěrem, Gregu? Moudro? Moudro ne. Píčo, nezvedej to, když je to těžký, vole. Ne, moudro dne. S rozumem nejdá dojdeš, ale stejně brzo půjdeš. Prostě dělej všechno tak, jak si myslíš, respektive jak cítíš, že to je pro tebe nejlepší. Neposlouchej nikoho a neposlouchej ani sám sebe, prostě funguj podle intuice. Si pamatuj, ty buzerante vyschlej. Protože, ale zase, buď opatrnej, protože si pamatuj, že nejseš grznár a z průseru se nespamatuješ tak rychle a dobře jako on. Pam.